Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupíte do manželství s přítelem nevěstou slečnou Simonou Plátovou. Ano. Děkuji vám. Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítelným ženichem panem Pavlem Brucknerem. Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád kolezní manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Upomínku na dnešní den a jako symbol vaší lásky prosím, abyste si předali své studní prsteny a dali své první manželské políbení. Mě nemá ženich vůbec rád, pořád mi říká buď ticho a neprojevuj se. Tak mě poprvé ožral. Tu ředitelskou dobu jsem mluvil. No a od té doby mám problémy s alkoholem a vlastně skurvil mi celý život, takže Pavle, děkuju.